Otočím, A moc hele, ostře. jo, aha, já to naklopil ostře. Strom duší. Aivitrája Ramunok. To je jejich nejposvátnější místo. Velký vír má chybně zbarvené zobrazení. Jo, z toho mi blbnou ty přístroje. Děje se tam něco vážně moc zajímavého po biologické stránce. Za ty vzorky bych dala cokoliv. Cizí tam mají vstup zakázán. Ty seš ale klikař.